Regionální ples neboli ples regionu Podluží je významnou společenskou událostí, kdy se starostové, místostarostové a členové zastupitelstva spolu neformálně sejdou a mohou upevňovat vztahy i v mimopracovní čas. V loňském roce jsme vám přinesli reportáž Moravského Žižkova a letošním pořadatelem regionálního plesu byla obec Hrušky. Každoročně se ten ples koná někde jinde a letos máme tu čest pořádat ho tady u nás v Hruškách. Pořadatelem je teda obec Hrušky ve spolupráci s regionem Podluží a chystali jsme to všichni zaměstnanci obce. A co se tady dneska návštěvníci mohou těšit? Tady především bohatá tombola, máme tady nahoře raut, ochutnávku vín a zahraje nám dechová hudba Zlaťulka a skupina Graf. Obohacením každého plesu je vždy nějaké vystoupení. Na regionálním plese bylo vystoupení opravdu velmi elegantní, a to od spolku elegantních dam z Brna. Náš spolek elegantních dam se zabývá historickou módou a historickými a vlastně už trošku i modernějšími tanci, ale stále s tím historickým nádechem. Takže vlastně náš nejmodernější tanec je swing a náš nejstarší tanec je právě předtančení zde z poloviny 19. století. Tak předtančení, čtverilka, lidově řečeno, a tancovali jsme v krinolínách z roku zhruba 1850-1860. Druhý vstup bude přehlídka historického spodního prádla, ještě s vyslíkáním. To znamená, my přijdeme vlastně v odpoledním modelu večer, těch šatů, které mám teďka na sobě ve večerním provedení, tak bude odpolední model. Ten svlékneme přímo před lidmi, před publikem a pak zatančíme právě takový trošku grotesknější, humoristní tanec v tom prádle historickém. Speciálním a váženým hostem plesu byla paní senátorka za Hodonínsko, Kyjovsko a Veselsko, paní Eva Reichmanová. Já se vždycky moc rád těším sem do regionu a toto bývá opravdu jeden z nejkrásnějších plesů a hlavně mám tady spoustu přátel a známých za ty roky, protože už je to 19. ročník a zatím jsem ani jeden nevynechala. Je to tak, ples regionu Podluží se konal již po 19. a stává se čím dál více oblíbenějším a navštěvovanějším. Setkávají se zde představitelé hned 14 obcí regionu Podluží. Jak významný je tento ples, jsme se zeptali místopředsedy Svazku regionu Podluží, pana Josefa Osičky. Já osobně si myslím, že je to nejvýznamnější kulturní zážitek pro naše starosty, starostky, zastupitele, ale i občany obcí, které se vzájemně v regionu Podluží sdružujeme. Co je cílem tady toho plesu nebo tady té události? Samozřejmě se vzájemně potkat, zabavit se, pobavit se, říct si, zatancovat, zaspívat a tak prostě užít si tu kulturu. Tombola byla opravdu bohatá. Mezi hlavními cenami nechyběly kávovary, televizor, sekačka, koloběžka, dámské kolo, udírna a spoustu dalších zajímavých a užitečných cen. Také příprava a výzdoba sálu byla dokonalá a organizátorům obci Hrušky patří velký dík. Pro Hrušky je to výjimečná událost, protože obce, které pořádají ples regionu Podluží, tak se střídají. U nás byl poslední ples v roce 2016 a od té doby jsme tady regiony nehostili až nyní. A bylo to na naši žádost, protože jsme tímto gestem chtěli vyjádřit nějaké poděkování vlastně ještě po tornádu všem partnerským obcím, protože si jejich pomoci velice ceníme. Svazek regionu Podluží pořádá během roku spoustu kulturních a tradičních událostí. Na jaké další nejbližší akce pod záštitou regionu Podluží se můžeme těšit? Připravujeme zpěváčka na Podluží, dále připravujeme přehlídku dětských folklorních souborů a samozřejmě každoroční cyklový let na Podluží, kde se setkáme zase opět všichni, co v největším počtu. Já vás mám rád, i když mě už trošku začínáte srát.